Kámo, Nikas. Nejdi do zádu. Takže vítáme vás při druhém partu podcastu na záchodech vlastně Šmerovce. Máme zase našeho vlastně a na Psohlavce. Pane Psohlavce, co tady zpátky a máme na vás další pikantní otázky. No, co za? Takže jedna z prvních je, jak se líbá? Jak jste se to naučil? No, takhle, já jsem si to tak nějak naučil Na sám. polostrázi? Ne, sám prostě jsem se to nějak naučil a nevím, jestli se s Nelou líbáme správně a je mi to celkem jedno. Ale jestli funguje se to. chcete naučit líbat, tak asi jsou na to nějaký A tutoriály. líbí se jí to? Asi. Jo, no dobře. Tak, máme takovou další kurzně otázečku. Jak spolu už jste dlouho? Asi rok. A kdy to začalo, ta láska? Počkej, víš, kde máš výročí? Víte, kde máš výročí? 28. února. Dobře, tak další otázka. Jak jste se potkali? Co je Kde to začalo vlastně? Začalo Jo, se to to bylo na akademii. Na akademii. Na akademii to začalo, většina lidí tam byli od úterý a potom ve středu, ale my jsme tam byli i v pondělí a to byla prostě, ta intimčuta. no, bylo to takový jako rande, akorát, že Debile, nesviť furt. Dobře. Moje teda další otázka Jde čas. by měla být Už jako normální otázku vydej. ohledně toho, Jaké to je se líbat s klukem? ano, Jak to mám kurva vědět, když jsem se s klukem nikdy nelíbal a nikdy nechci. Hero. Další otázka, která je z mé strany, je, jaký máte vztah k Laštůvkovi společný? Jakože myslím, jaký máte vztah? Kamarádský kurva vztah máme. Dobře. Další vlastně otázka, jak jsi reagoval na to, že se ostříhal? Jída? Nejdřív jsem se poblil, ten první den jsem se málem poblil, ale teď už je to docela dobrý, takže ten jo, ne, žádný. Jak vyslít tu holku? Jak vyslít vlastně svoji holku z Jak- šatu? jak Jaký jít donut? na Je to? to velice těžké. Už to teda, máš teda praxi. Máš praxi, tak Trošku. nám popiš nám nějakým jako- způsobem tutoriál. Ty prsty. No jako takhle, já to radši, Byly prsty. tady jsme na normální platformě a já to radši nebudu Až vysvětlovat. piču. Takže byly prsty prostě. Rybí prsty. Ano, rybí prsty. A proběhl Co to křoví, co to křoví? Co křovina? Jaký křoví? Jestli jsi musel sekat křovinu. Jestli jsi musel projít. Jestli musel to... Popravdě. To se nebudeme bavit, ano. Ale popravdě a byla shy. Ještě pořád. Je fakt shy. A to by nic neudělala, jo? Jak to? Jak to? Hej, ale dole tu žoči, ale to je seriózní, to jsou osobní věci, joči. Přijdeš domů, nebo každý... Vidíš se s ním každý den? Ne. Že jsi smutný. Jsi smutnej? Já jsem smutný, že nevím, kdy je. A z čeho chceš, že jsi smutný? Jsi smutnej. Já Že nevím. ti nedá? Ještě 2 minuty. Já jsem smutný já nevím. Jsem rád za happy život, jako. Tady jsou novináři, jako. Protože jsem idiot. Takže je smutný prostě. Je to jasný. A co, ještě poslední věc, jak to bylo včera, nebo nějak pár dnů na tom hřišti, kdy tam po tobě bylo třeba, jak to bylo vlastně u toho, na tom hřišti, když tam jsi byl s Nelou a s Laštůvkou. Jak se utíkali Jak spolu? jste utíkali? Jak se to bylo? zaběhli? To byla viděl jsem. sranda, A jo. povídej. Teď se tam drželi za ruce. To byla sranda. Ještě že minuta, my jsme takže tam- dělej. My jsme tam chtěli, my jsme mu chtěli utíct, ale potom nám to přišlo nemorální a šli jsme. Takže jste se ho chtěli zbavit, chtěli se mít soukromí. No trošku. Vykouřila ti? Drž hubu. Co je na to? To nešlo přes to, to nešlo přes to kroští. To nešlo přes to. Další, už to tady rozpustíme. Co to je? Dobrý den. Co to je? Hej, takže ukončujem to. Další.
bych si